Aston Villa 15, druhý Everton 16 a pak ne West Ham, ale Tomáš Souček 17 za jedno kolo. Hodně ten fotbal za těch posledních 5 let se strašně posunul na tady ty čísla jako fyzický, jako kdokoliv naběhá v tomhle tom, kdokoliv naběhá v tomhle pásmu, v téhle rychlosti, hodně se to posunulo, za těch 5 let to udělal strašný skok. Tak pro mě největší cíl je radost, když vidím, že ten kluk se prostě zlepšuje, jednoznačně. Konečně došla řada na fotbal a dnes se na něj podíváme se sportovním fotbalovým agentem. Jsem rád, že pozvání do TVT Sportu přijal Zdeněk Šmejkal. Já taky děkuju. Který tady zastupuje agenturu ESAM. Ano, ano, přesně tak. Do jaký míry má na fotbalovou kariéru hráče jeho agent? Dá se to říct? No, tak to je těžká otázka jakoby na úvod, no. Protože tak dřív určitě hráči neměli tolik agentů. Určitě ne, já když jsem ještě hrál, tak de facto jsem měl až v 17 letech poprvé mě oslovil a ve 18 už jsem hrál ligu, jako, takže de facto rok. A, a měl na tom ten agent vliv, myslíte? Tak asi jo, s tím přestupem. Určitě na to měl vliv, protože já byl v té době ve Spartě, my jsme měli velmi silný ročník a většinou kluci byli uspokojeni, že zůstávali v té Spartě Včku, měli tam samozřejmě dobré finanční podmínky, ale už jako byli uspokojeni, že tam nechtěli se nikam posouvat, velký platy, tohleto, ale já byl furt takový, že furt jsem chtěl někam dál, jako no, a on mi v tom tenkrát pomohl, že mě dostal de facto výkonama, ten rok jsem měl super v tom Bčku, já jsem hrál už o rok dřív, si mě vytáhl tenkrát Jarda Šilhavý s Borisem Kočím, s chodou okolností teď jeden trénuje Boleslav, jsem ta Jarda Šilhavý, ten repre, nedávno jsem ho potkal na fotbale, jak jsme o to vzpomínali, tak jsem měl štěstí, že týden před mistrákem jsem mi zranil back, no a oni si mě vytáhli, no a já jsem naskočil, no a celou sezonu jsem dohrál z beka, ještě jsem dal asi 5 gólů z toho beka, dostal jsem se do nároďáku. No, takže jako ta sezóna jsem měl super a hned po té sezóně, co jsem byl o rok dřív, to bych B chlapek, jsem šel pryč do Plzně, no. A kdybyste toho agenta neměl, myslíte, že by to bylo jiný? Asi, nevím, no, těžká otázka, asi bych musel by být ultra dobrý, jako no, ale od toho jsou jako i ty agenti, že s tímhle tím pomůžu, jako určitě. Vy jste říkal, že vás oslovil agent, když vám bylo 17, jak to je dneska? Oslovil se, počítám, v trošku v nižším věku. Bych vám řekl pravdu, tak když jsem začal s touhle prací, tak Jirka, můj šéf, mě poslal na první turnaj do Španělska. To byl U15 reprezentace, takže klukům 14 let, jo, 14 let. Tak jsem tam byl asi na 5 dní, viděl jsem 3 zápasy Čechů, já jsem objížděl jako všechny, takže jsem se skončil jeden, já jsem i na jiný se koukal, jsem měl porovnání s ostatníma. A potom jsem si dělal jakého vyhodnocení, každý zápas sepisoval, klasika, pak jsem si viděl třeba 3 nejlepší, jo, charakteristiku k tomu, tohleto. A začal jsem jako od těch třech, měl jsem jich asi 10, od těch třech a zjišťovat si, jak to je tohleto, tohle, no a ty zjistím, ale ty 3 jako 14 let a už jako, už všichni, hele, ten má, tam, kurňa, tyjo. Tak jsem jel jako dál, i na těch třeba 8 z té reprezentace, no a zjistil jsem, že všichni má jako už. Ve 14. Jo, a de facto, jako on se až může od 15. Takže do nějakých těch 15 je to nějakou dohodu s rodiči, jako jaký máte, vy budete stáh a tedy. A no, a postupem času, jak jsem to dělal, jak jsem se do toho dostával, no a zjistil jsem, je to na jednu stranu jako zvláštní, že dokázali až 12 let, jako 12-13. Myslím, že nějaký, teďka se to posunul na nějakou hranici 12-13 let. Dá se odhadnout ve 12, co z toho hráče bude, nebo? Těžký, jako může prostě 15 říct, ale mami, teď mě to prostě nebaví, já tady mám kamarády, kluky, jako samozřejmě, jako jsou tam nějaké aspekty, co to bude, ta rodina ho k tomu vede, ten kluk, tak víte, jaký má nějaký charakter, ale pořád tomu kluku je 12, jako v 15 se fakt může sebrat, mě baví tohle, jo, já jdu hrát tohle a je to těžký, no. Když jste byl na tom turnaji ve Španělsku,
Tak jak probíhá, čeho si všímáte na hřišti a pak právě jaký, na co koukáte, jaký vlastnosti? Tak jednoznačně taky na, samozřejmě na hřišti, jak ten kluk jako umí, jak se chová, takže jak se chová i mimo hřiště třeba, nebo rozhodčím, jako takovýhle i detaily. Já jsem měl to štěstí, že jsem měl hotely s nima, takže jsem mohl sledovat i na hotelu ty kluky, jak se chovají, taky jako hodně ukáže, kdo se chová mimo to hřiště. Jo, a v dnešní době třeba mi pomáhá, sociální sítě. Samozřejmě, jo, já, když jsem začal tu práci, tak jsem neměl Instagram, jsem nevěděl, co to je, až pak Jirka řekl, záleží si tohleto, a mojí práci mi to hrozně pomáhá, jo, mám tam třeba, a nevím, kolik sleduju, třeba 600 lidí, z toho tam mám 400 těch malých kluků, jako od 18 níž, takhle, a hodně mi pomáhá, jak se chovají mimo, jo, vidíte, kde je aktivní, kdo dělá tohle, jako k mojí práci je to docela důležitý. Jako, bohužel je to tak, ale sociální sítě i tohle to je důležitý v dnešní práci. No. Tak už se vám stalo, že jste viděl hráče na hřišti a říkal jste si, to je druhý Maradona, a pak jste kouknul na jeho sociální sítě a říkal jste si, no tak s tím nebude možný dál pracovat. To je... No, jako, je to těžký, no, jako, některý kluci, o kterým ani nevím, jako, jo, ty ani nevím, že mají třeba Instagram, ale pak jsou tací, že jako... Už prodávají se ve 14, tak, 15. Tak, no. Okay. Hodně vám to ukáže charakter toho kluka, jak se chová mimo fotbal, co dělá mimo fotbal pro to. Pro mě je to jako dobrý prostředek, jako i k tomu sledování mimo fotbalového života jeho. A když se vrátíme trošku dřív, tak jak jste se k tomu dostal? Vy jste měl našlápnuto právě na fotbalovou kariéru, bohužel samozřejmě přišlo zranění, tak kde potom jste si řekl, že OK, chtěl bych si zkusit tohle? Jaká k tomu byla cesta, k tomu agentovi? Tak já skončil asi 20 let, jsem skončil brzo, nejhorší době si myslím, protože po sezóně jsem měl na mistrovství Evropy 20 let, což jako pro kluka mým věku byla největší šance se dostat dál. Ale bohužel to tak přišlo, to byl asi osud. A potom 2 roky jsem se nemohl koukat na fotbal v televizi, nemohl jsem vidět prostě ani kluky, bylo to hrozný, jako. Bylo to hrozný, nekoukal jsem vůbec na fotbal první lize, druhý lize, to jsem nemohl vidět, takže jsem spíš, ale ten fotbal miluju, takže jsem chodil spíš po vesnický fotbalek, takhle. Kamarád, můj velmi dobrý kamarád, tak jako jsem si našel u něj práci, začal jsem, de facto jsem začínal pracovat sám, můj kamarád a ještě jeho kamarád, takže ve třech, a on to měl na starost a začínal sám ve skladu. No a po nějaký tohle, ta firma rostla, jo, tak jsem se tak nějak vybudoval do nějaký tý pozice, už dobrý, byl jsem doma v Českém Brodě, jo, takže dá se říct, že jsem spokojený, ale pak tím postupem času mi ten fotbal chyběl, jo, chyběl mi čím dál tím víc, ten velký fotbal. Já jsem do toho si studoval licence, až do A licence jsem si udělal. Ale ten, říkám tyho kurňa... Trenérský licence. No. Ano. No za ty 4 roky, co jsem tam pracoval, tak jsem se studoval Bčko a Ačko. Jenom profi nemám, no ale to už je na dlouho a je to těžký, strašně těžký se tam dostat. A po těch nějakých 4 rokách v té práci, do toho jsem trénoval, nebo hrající trenér, táta trénoval na půl, jsme to měli takovou v Českém Brodě, takže... Ale furt to byla divize, tohle, a říkáte si tyho, tohle, to chcete jako... Zase zpátky do toho velkého fotbalu, když jsem tam předtím byl a viděl jsem, jaký to je, tak jsem jako zkoušel, no, trénování těžký tohle, no a shodou okolností mě, když jsem byl malinký ve Spartě, tak mě trénoval Jirka Miller s Davidem Grotochvílem, který jsou v SM taky Jirka šéf a s Davidem, David je můj kolega, no a tak nějak jsem koukal jako a našel jsem stránky, nebo přes Facebook, možná jsem se dostal k Jirkovi, nevím, našel jsem ty stránky. A jednoho dne říkám, tak jako za to nic nedám, zkusím napsat e-mail, no. Buď to mě pošlou někam, a nebo to zkusím, jako no. Tak jsem napsal, Jirka jako pozval mě, tak třeba za měsíc jsem přijel do Prahy, do kanceláře, tak mi řekl, co se o toho představuju, tohle, jak jsme si nějak něco řekli. A on, jo, OK, tak jako zkusíme, tady prostě budeš jezdit po druhé lize, budeš měl starost druhou ligu, mladí kluky a prostě budeme si dát nějaký, vždycky přijet jednou za měsíc, nějaký report a uvidíme. Tak takhle jsem jako To byla první zkouška, no a pak nějak to šlo, no a za rok mi řekl, hele, jako, já bych si představoval, jestli by si chtěl, aby si u nás dělal nastále. Říkám, hele, jako, určitě, budu určitě rád, když budu moc. No, takže takhle nějak jsem se k tomu dostal, no. Když bychom měli blíž popsat vaši agendu, tak jak vypadá váš běžný den nebo týden? Běžný den, tak
Je to hodně času terénu, protože chci od kluku, aby mi třeba posílali plány, ty malý, samozřejmě ty větší už znám, jako program tohle. Nebo když je soutěž, tak už mám i program tady těch, ale občas hraju přáteláky, nějaký výběry, tohleto, takže v pondělí většinou jako se sejdeme v tom kanceláři, uděláme si nějaký prostě rozvrh, hodně mají ty vložený, takže úterý třeba nějaký přáteláky, středa, jo, já prostě chci nejvíc vidět ty kluky v tom terénu, aby jsme to mohli jako o tom se bavit, takže třeba pondělí si sepíšu něco, co bych tohle, koho bych chtěl vidět, abych ho viděl třeba jednou za nějakou dobu, jo. Na tohle se podívám, na tohle dlouho jsem neviděl, takže se tak nějak vždycky v pondělí dám dohromady, sepíšu si to, řeknu to Kráťovi, Jirkovi jako kolegům, jakože takhle, jo. Bez problémů. Úterky jako třeba hodně často kluci, máme takový program a kluci, když chtějí ode mě, tak já jim stahuju ty videa z jejich zápasů, z těch ligových, jo, že on když chci, tak mi to vytáhne jenom toho kluka, jo, co udělal v tom zápase, takže fakt to, někdo to má na 10 minut, někdo na 15, jo, a některý kluci chtějí a řešíme to spolu, hele, tady to je dobře, tohle je špatně, nebo to posílám jenom jemu, on se to kouká sám. Taky to vlastně něco svědčí o jeho přístupu, jestli já, o to má zájem. Samozřejmě, jo, hodně vám to ukáže, kdo chce pracovat, jo, kdo se chce zlepšovat, takže to jim dělám třeba klukům, že takhle stříhám. Jinak hodně času prostě na tom fotbale, nebo snažíme se, aby kluci chodili za náma, dokonce, když něco trápí tohle, tak přijdou. Takže i takovýhle schůzky si plánujeme. Má sobota, neděle fotbaly, no. Kolik máte rekord třeba za den nebo za víkend viděný fotbalu? Dá se z toho stínout hodně, ale většinou jako třeba stíhám tak 4. Plus do toho jsou ty v týdnu ještě vložený, takže další. Do toho ještě v televizi hrajou ty starší, ta liga, takže na to taky koukám. Je to hodně, no, jako no. Třeba a ve svém volném čase koukáte na Ligu mistrů a na ty nejlepší, nebo už to máte dost a... Ne, já jsem blázen, já fotbal miluju, jsem blázen. Teď, když byla to korona, nic se nehrálo, tak zaplať pámu za anglickou ligu. A ještě zaplať pámu, co tam je za lidi a vymysleli prostě časový harmonogram, že člověk, když je blázen, dokázal vidět všech 10 kol. Že se to rozložili tak, aby se nekryli. Oni udělali v jeden zápas, ve 3, v 6 a ve 8 sobota, to sami neděli a ještě dali 2 na pondělí. Jo, a já třeba v prosinci, když nebyly ty fotbaly, tak dokážu toho sedět na těch 10 zápasů, pak dám. Jo. A je z toho i hodně čerpat, z té anglické ligy, taky ohledně toho programu, mám to na tom založený, třeba kamarád mi to píše, když jsou třeba nějaké zajímavé věci pro toho kluka, no, příklad třeba samozřejmě zajímavé věci pro útočníka, obránce, tohle, tak si napíšu do poznámek 85. minuta, třeba já nevím, plásnu Wilfried Zaha, jo. A vytáhnu si to, v pondělí si přijdu, vytáhnu si to z toho programu, stáhnu to a vodu si to třeba těm klukům, jo, a napíšu jim třeba, co si chci od nich jakoby zpětnou vazbu, co si o tom myslí, co udělal dobře. No a snažím se aspoň nad tím zamyslet, aby i třeba, ten Šmíky, on není, jako má docela pravdu v tomhle, jo, dělá tohleto, jo. Takže i tohle jakoby takový materiál, to samý třeba z České ligy. I golmani třeba, Patrik Legiang, jako pro mě byl obrovský profík na tohle, tak ten taky každý zápas nechává posílat třeba soupeře. I tohle soupeře, někteří se nechávají posílat toho protivníka, jo, jak na něj má hrát, třeba asi na západě už je to normální, že jim to posílá, jo, ale tady ty takhle asi jsme daleko v Čechách, tak i takovýhle komfort jako klukům dávám, no. Tak kdo chce, samozřejmě kdo chce. Když se vrátíme k tomu jádru toho fotbalového agenta, tak když jste právě byl u pana Millera, co vám řekl, že musíte umět? Jaký jsou jako základní znalosti nebo dovednosti? Je třeba potřeba licence? Musí mít jako... Není, asi jako ta licence určitě ne, ale pro mě to bylo výhodou, jako, že jsem se tím prošel, protože když jsem skončil s fotbalem, jsem měl nějaký Bčko a začal jsem v Brodě a dohrál jsem ligu a myslel jsem si, že no, hrál jsem ligu, můžu trénovat, jo, tohle divizi úplně v klidu, jako tohle. Jo, ale když jsem pak si prošel tu licenci Ačko, když jsme strávili, to bylo 5 týdnů v kuse, asi rok jsme to dělali, jo, až po tom roce jsem začal říkat, že ty jsi neuměl jako de facto nic, neuměl si trénovat a po ten rok mi strašně moc dál ty licence. Naučil jsem spoustu věcí, jo, tenkrát nastane Werner Lička a ten mi dal jako asi nejvíc Werner Lička, jo, to jako uznávám jako trenéra. Takže a licence jako ne, pro mě je to výhoda, že klukům ten fotbal nějak vidím, dokážu jim to vysvětlit těch klukům, že si asi neřeknou, ale to je blbost, ten nikdy nic nehrá, fotbal, tohle, jo. Takže pro mě je to výhoda, tady to určitě ta licence, ale není to jako podmínka, určitě jako dobrý je anglicky,
To jsem jako od základu se učil, takže i do teďka chodím. Teď je to trošku specifický, takže to máme přes Skype, ale snažím se chodit pro tu práci, když se pak jako lítá třeba tu reprezentaci s těma klukama, protože když lítají třeba na Euro, na mistrovství Evropy 17, tak jako chceme tam s nima být, takže na to je to určitě dobrý. A jinak jako nějaký spíš pracovitost. Třeba kontakty nebo něco právě. Taky dobrý. Jako na ty trenéry, tohleto, zeptáš se, jak vypadá, jo, taky se od nich dozvíte tu zpětnou vazbu u těch kluků, když něco potřebujete, jak vypadá tenhle, tohle, jo, tohle dělá dobře, tohle by potřeba, jo, určitě, jako ten fotbal, prošel jsem si dlouho, takže nějaký ty kontakty znám, ty kluky znám a na těch fotbalech potkáte, jak to potkáte, tak se to nabaluje a máte čím dál tím víc těch kontaktů. Podpořte VT Sport Podcast odběrem na platformách YouTube nebo Spotify. Díky, že se díváte a posloucháte. Když vyjdete za hráčem, který mu je 13, 14, tak co mu nabízíte? Určitě dneska kopačky standard? Nebo tak za hráčem funguje? Určitě ne, ve 13 spíš se snažíme přes rodiče. Jo. Některý rodiče třeba chtějí, nebo se dohodneme na tom, že to vůbec nebude vědět ten klučina, aby mu to třeba nezblblo hlavu, jo, takže spíš u tohohle nízkého věku, spíš přes ty rodiče hodně, jo, protože mohl by ten ve 13, pak přijde do kamene a tohle a jo, a ty vždycky se oslovíme rodiče a pak, jako když se dohodneme, hele, jo, tak jako je dobrý mu to říct, není, až potom třeba se mu to řekne, no. Ještě tam bylo něco druhého, ale no, přes ty rodiče a právě co oni třeba na co slyší, protože tam už určitě dojíždění, když chcete někoho třeba z jiného města, tak jak potom se rodí přestup i v těchto jako mládežnických ligách a v mládežnickém věku. Když by třeba někdo z Baníku měl jít do Sparty, tak jasný. Jak se to funguje u těch mládežnických kategorií? Tak se to jako zařizuje, určitě se musí zařizit škola, ale je to asi brzo v těch 13, až v těch 15, ale jsou nějaký příklady, že chodí dřív. Jo, takže 15 je limit daný UEFA nebo FIFA? Ne, můžou dřív, jako, ty kluci můžou jít dřív, můžou ve 13. No, ale myslím, že je to jako takový složitý v těch 13, myslím, že to je brzo ještě o té rodině. Každý na to může mít jiný názor, já si myslím, že to je ve 13 ještě brzo na to. No. Jo, ale jinak se prostě zařizuje škola, nějaký internát a tedy jako no. A od toho agenta právě, jaký má servis nebo co právě, jak to funguje? Jako, no tak samozřejmě veškerý lékařský servis, cokoliv se nám budou vrátit, máme problém s tím a tím, jako tak zavolají, vyřešíme to, jdeme za doktorem, jo, fyzioterapie, já nevím, i třeba někdo, já si myslím, že špatně běhám, jo, tak i třeba ten atletický trenér, jo, jsou takhle, někdo, spousta kluků má, nebo nechtějí si to přiznat, ale mají třeba i hlavou, jako psychologicky, jo, takže i třeba tady to, jo, to si myslím, že je velký problém českých hráčů jako hlava. Celkově. Takže jsou namistrovaný nebo se podceňují právě? Ne, že si nevěříme. Jako, spousta kluků, jako, že psychologicky se nevěříme. Jo, a když se podívá třeba ty západní země, tak to je různý rozdíl. Jako. Jo, tam prostě tam vidíte třeba, nevím, holeně než paní, ty jdou na nástup a žvejkačky, hlavy nahoře, tohle. Myslím, že kolikrát ty dovednosti nemají ani takový, jasný, ale tou sebevěrovou. Určitě. Prostě jdou s tím a vůbec neřeší, hrajem s tím a s tím ne, prostě my jdeme, jako věřím se sám sobě, já vím, že jsem dobrý, jo. Myslím si, že tohle může dělat i možná 30 a i víc toho výkonu, jako. Hlava. No, jednoznačně. Jednoznačně. Když navážeme na ten věk, tak a přestup do zahraničí, myslíte si, že chodí hráči do zahraničí moc brzo? Kolikrát? Tenká linie je to tohle. Tenká linie, právě. Záleží, jak ten kluk je na to připravený. Jestli to zvládne, jestli je natolik odolný, jestli dokáže vyvést rodičů, co bude. On jako říká, jo, super, no ale ono za 14 dní může přijít. Mně se stejská, jo, mně chybí máma, mně chybí ten domov, tohleto. Jo, je to hodně těžký, no. Jak do to, někdo to zvládne samozřejmě, někdy ne, někdy. Já jsem je taky jako ze Slávy jednoho a de facto bylo to 200 kilometrů a taky já jsem byl na soustředění a tohle a no, tohle no. A je to, je to po České republice, takže tam je to prostě tenký, jaký kluk to zvládne jako. Jo, jak kdo je na to odolný. Těžký říct. Jak vy se na to díváte, že spíš by se ten hráč měl prosadit v první lize a pak jít do zahraničí, anebo protože zase ty tréninkové podmínky v zahraničí jako jsou jinde a konkurence. A samozřejmě, určitě jako ty tréninkové podmínky jsou jinde, jako zahraničí to
samozřejmě tam nemusíme chodit daleko, můžeme tady do Německa, vidíme ty areály, jo, vidíme ty trenéry, jak jsou za to zaplacený, jo, pak zase tady nemůžeme chtít po našich trenérech, kteří třeba na vesnicích to dělají jenom, že to jsou rodiče, jo, a ty Němci za to mají jiný tohle, ty to dělají z lásky, jo, tak musí tam být asi nějaký rozdíl, no, tak, ale je to prostě, jak do toho zvládne, no, jo, když jako hodně kluků, jo, v zahraničí tohle, no, ale pak zjistí, jo. Každý prostě někdo je odolný, zvládne to, jo, a jako posílí ho to a někdo to nezvládne, no, zase někdo potřebuje v Čechách prosadit se pozvolnou cestou, jo, každý má svou cestu, jo, pozvolnou a prosadit český lize a pak je připravený, může jít ven a někdo už je natolik silný, že to třeba zvládne už těch 16, no. To pak se musí se vyhodnotit, co asi bude pro toho kluka nejlepší. Jo, hele, umíš řeč, umíš tohle, zvládneš to bez rodiny, jo, tak jo, proč ne, běž to zkusit. No a pak třeba ten kluk nebude tak silný jako je osoba a se pak zase s rodičema, jo, co si myslíte, tohle. Je to kolikrát tak, že rodiče ho tlačí do přestupu, nebo to spíš bývá, že ho brzdí a ten hráč by chtěl, taky jak, jak to bývá, tak, jaká je vlastně jak komunikace s rodičema? Taky jak kdy, no, taky jak, tak když něco, jako, když jako chtěl přestupovat, nebo... Celkově, jaká je spolupráce s rodičema a tak. Tak určitě si všechno vyhodnotíme vždycky, hele, je tady tohle, je tady možnost tohle, tak si sedneme s nimi, třeba u mladší, tak s rodičema, jednoznačně, jo. U starších už to spíš řešíme s těma klukama, protože už mají nějaký věk, jo. Ale když je to v tom nižším věku, tak určitě s rodičema. A stalo se vám někdy, že ten hráč třeba v 16 byl na vás arrogantní a říkal, no jak to, že ještě se mnou nejedná Real Madrid, nebo... nebo tam to... už by bylo asi něco špatně z... No jasný, tak to už si pak řeknete, ale tak tady ten charakter asi jako nebude nějaký super, jo. Má cenu jako s ním tohle, jako dál spolupracovat, nemá cenu, jo. Ale zatím jako, no to se mi nestalo teda zatím. Když bychom si měli projít, jak se rodí přestup, nějaký třeba do zahraničí právě, tak jak to funguje? Když se na ní jezdí koukat agenti tak toho týmu? U té mládeže samozřejmě hodně jezdí na ty reprezentační srazy, jo, to jsou hodně slovaný, hodně taky třeba přijedou na Spartu, tohle, ale spíš se jezdí na ty turné, ty skauti, hodně skautů, jo, u té mládeže třeba od těch U15, U18. U těch dospělých kluků, co už hrajou třeba tu první, druhou ligu, co už je to monitorovaný, tak si myslím, že už hodně vyhodnocují přes ty programy, protože už ten fotbal šel tak nahoru v tomhletom i v těch technologiích, že prostě už koukají na veškerý čísla, jo. Kouká, kolik má, ne, tam se dá vyčíst, kolik má defenzivu jeden na jedno, jo, kolik má defenzivu ve vzduchu, procenta, úspěšnost, kolik vytvořených šancí ze zápas, jo, takže tam si vezmete, tak si vezmete třeba stopera, co chcete, na zemi, defenziva, jo, pak si ve vzduchu, rozehrávka, jakou má rozehrávku, takže tam už si myslím, že ty skauti, si řeknou, hele, máme tohle, podívej se na ně, oni se budou, no, má tohle, to nemá cenu, oni jako se, jo, a nebo řeknou, hele, tyjo, kurně, má 70% bránění, jo, a teď zjistíte třeba ještě, jo, hraje v top týmu České lize, hraje za Evropskou ligu a má tady to číslo, tak už je zajímavé, a je, myslím si, že už je to na tady, že už to posunul tak, že nejdřív se podívají na tyhle čísla a pak teprv, jo, že už mají výhodu tady toho těch programů, že už jako znají ty dovednosti a jasný, pak už jenom ten charakter zjišťují, no, a ty, jo, jaký je, ano, ten hráč. Jo, že si zjistil tady ty čísla, plus samozřejmě u těch ofenzivních góly, asistence, taky hodně jako, jo, každý na to kouká prostě už na ty čísla. Dá se říct, jak právě zahraniční účast a účast evropské lize, účast mezinárodní účast zvyšuje tu určitě, jednoznačně. Hráče cenu? Jo, jednoznačně. Jo. Čím víc jako reprezentačních, Evropská liga je víc na oči, Liga mistrů, určitě to jako zvyšuje tu cenu. A teď před náma je Euro, tak jak třeba pro vás osobně bude důležitý a co vás čeká? Máte nějaký úkoly vůbec nebo co tak sledovat? Tak samozřejmě, těším se na to jako fanoušek, tohle, ale zase to vezmu z pracovního, taky spousta zajímavých zápasů, spousta zajímavých hráčů, takže pro mě bude něco jako to, co jsem dělám v té anglické lize, že si vybírám ty důležité věci u těch kluků, jo, a zase psát si ty zajímavé momenty a zkoušet si to vytahovat z toho programu a zase těm klukům prostě, jo, takže já to beru jakoby diváka, samozřejmě se na to podívám, ale jako když tam vidím něco zajímavého, tak se to napíšu a snažím se to vytahovat. Takže je tak jakoby divák i pracovník. A máte nějaký tipy, koho bychom měli sledovat, třeba nějaký, který nejsou ještě tak mediálně známí hráči a přitom podle právě těch čísel
Že jim bude patřit budoucnost? Je tam někdo takovej? Myslím, jako, když se vezmu třeba z anglické ligy, ale já myslím, že tam není. Ten se tam nedostal, hraje za Leicester, Wesley Fofana, stoper, a to je velice zajímavý hráč. Jo? Mm-hmm. Leicester se nebál za něj zaplatit 35 milionů euro, když mu bylo 19. Jo? Ze San Etienne, myslím, že přišel a udělal obrovský skok. Ale myslím si, že ta francouzská repre je tak nabitá, že on se tam nedostal. Nejsem si jistý, ale myslím, že jsem koukal, že tak ten mě právě zajímal, bohužel tam nejede. Jinak nevím, kdo by tam byl ještě jako zajímavý, budou tam určitě anglická reprezentace, má fantastický výběr. Mason Mount, neuvěřitelný čísla, myslím, že do roka, do dvou, prostě kapitán Chelsea, a tak ten má neuvěřitelné fazony. To zrovna nechceme tu Anglii slyšet, že je takhle. Ale pro mě to bude jeden z favoritů ta Anglie, jo? Mají tam toho Sancha, který vystřelil v Dortmundu, i když neměl teďka tu sezonu úplně jak tu minulou. Mason Mount, mají tam zajímavá Jacka Grealishe, jo, ta Anglie bude hodně silný mač a hodně nasledování. Tak my si s nima poradíme, no, myslíte. No, tak, jako přál bych jim to, ale myslím si, že to bude hodně těžký, jo. Pro nás budou důležitý zápasy s tím Chorvatem, který mu ta zlatá éra pomalu odchází, si myslím, jako ty Modričové, Mandžukičové. Rakitič už taky všechno zazení. Ano, Rakitič, jo, už Dejan Lovren, taky stavební kámen dozadu, ten Domagoj Vida, myslím, že už to mají trošku přestárlý, takže si myslím, že naopak my, myslím, že budeme mít velmi silný tým tenhle rok, jako když stává dohromady, tak myslím, že pod tu Anglii si můžeme dostat dál. Pro mě Anglie je jako favorit té skupiny, ale my jako druhej. Jo, ty Skoty. No, se válka se Skotskem. No, to bude pěkný, no. To bude válka. Shodou okolností jsme tam chtěli jet, ale radši jsme to zrušili. Zaprý asi nedostanou se lidi tam, si myslím, a i ta bezpečnost taky. Hmm. Ale chtěli jsme jet, protože i shodou přítelkyně, moje přítelkyně, tak její bratrnec Pavel Kadeřábek, takže jsme se chtěli podívat na něj. Jo, takže tak, no. No, když se otřeme jenom o tu kauzu Kudela, tak co si o tom myslíte, jak to vyhodnocujete v agentuře, to je nešťastný. Já kdybych se vžil, jako oni spousta, jestli jste viděli to tiki taká, jako tam, jako, že to měl ustát, tohle, že měl zachovat klid, tohle. Ale zase, když se Ondru znám, já jsem si měl dál ve Spartě, znám osobně, jak říkají všichni, pro mě to je super kluk, prostě hodnej, to, jo. A 90 nebo 88 prostě vám tam nadávají. Kopourová zákeřně hrajou, tomu málo mu kopnou, jako ukončí kariéru. Teď máte kamaráda, kopou do něj dva na zemi, jo, a v těch emocích, prostě já být asi tam, tak bych, nevím, ale taky bych asi prostě se neudržel, jo. Ale Bůh ví, nikdo asi už nevíme, co mu řekl, jestli mu řekl to, nebo to, nevím, to se nedozvíme, no. Ale to, že vybouch něco to, prostě v těch emocích, já nedokážu říct prostě, co ten člověk dokáže udělat v těch emocích, no. Je to smutný, jak to poškodilo tu Slávy a ten její obraz, ten, právě, tak, který tak, si tvořila. Ten tak. Výsledek prostě, oni tam jednoznačně přijedou a to mě jako osobně zklamal Steven Gerrard, který ho jsem měl jako miloval jako hráče, ale tímhletím, že ono, kdyby řekl jako jo, Slávy je lepší, ale mrzí mě a to jako, nebo mrzí mě tohle a gratuluju Slávy, jako to udělá třeba ten trenér Leicesteru, Brendan Rodgers, který prostě koupil hlavu a řekl, jako klobou dolů, prostě přijeli jste nás tohle. A on řekl, ten, že rád de facto hodnotili jenom tuhle věc, jo, ale že jste prostě postupili tak zasloužně. A myslím si, že to je moje teda domněnka, že poločasy hráli velmi dobře, ten Glasgow Rangers. A tam se muselo něco stát, i nehráli nějak zákeřně tohle, a po půli se prostě muselo něco stát a oni ještě prostě volevo voda prostě tu hru, až to bylo surový, zákeřný, takže jestli je k tomu nedával von a že to vypranělo z toho. Myslím si, že kdyby hráli stejně, tak ta Slávě nehrála dobře první půl. A kdyby to nehrála stejně, tak si myslím, že i tu Slávě dokázali porazit. A myslím, že ten Steven Gerrard to nezvládl jakoby z toho trenerského hlediska, jako to zvládnul to Jindra Trpišovský. Jo? Že on je dokázal udržet na ty úzdě a ten Gerrard si myslím, že jak trénuje chvíli, tak to nezvládl tomhle tomu. Když se vrátíme zpátky do Česka a do vaší agentury ESAM, tak zaměřujete se výhradně na fotbalisty nebo i právě máte jiný sportovce z jiných odvětví sportovců? 95% jako fotbalisti, do toho i trenéry zastupujeme, asi 3-4 myslím. Koho máte? Jaký trenéři? Jindru Trpišovskýho. Tak. A právě jaký největší fotbalový hvězdy máte? Tomáš Necit? Tomáš Necit,
Měli jsme Tomáše Suboka, ten teďka skončil, Zdeněk Grigera. Teď tam máme Tomáše Víznera ze Sparty, Jarda Zelený teďka hraje velice dobře v Jablonci. Tak jak to s ním vypadá? Zůstane v Jablonci? No, teď se to asi bude řešit do toho. To je zase otázka, nevím, kudy toho já moc nevidím. Ale za mě teďka pro mě na stoperu, nedávno jsem taky stříhal nějaký zápas, posílal jsem mu to a je pro mě jeden z nejlepších stoperů český lize. Mm-hmm. Jo? Se divím, že je v tom za Jablonci. Myslím si, že ještě by měl dostat šanci dneska chci zkazovat Jablonec, ale ve Slávy, že by tam měl na letní přípravu? Taky si myslím, že by měl dostat šanci a i třeba jiný kluby, jako, ale tu musí vyní, ale líbí se mi, je velmi dobře, tuhle sezonu. Venca Pilař s trou okolností tam v Jablonci, Libor Holík, z 21, jak i v Jablonci, Tonda Vaníček, šikovný hráč, Bohemka, teď velmi dobře hraje, David Douděra v Boleslavi, daří se mu. To nechci takhle bych říkal jako zaplnul neštajný. Martin Nešpor, Olomouc, jo, ten bych ho neřekl, tak by mě asi zabil. No, a když takhle se přestupuje v českým území mezi českýma týmama, tak jaký jednání třeba právě s panem Starkou, s panem Peltou, si jste u toho byl nebo je znáte, tak... No, tak to spíš jako oni přijdou za náma třeba do kanceláře nebo si někam se, no a to jako u toho já nejsem, jako, tak na to jsem malej pán, a takže to spíš řeší jako Jirka, šéf a jako... U toho já nejsem udělal věcí. Já spíš jakoby ty menší, tohleto, do toho jim dělám tady ty veškerý servis těm klukům, ty statistiky, tohle, posílám v různý videa, ale jako na ty přestupy, na to já ještě ne, do toho já nevidím. Jako. Další epizody se zajímavými hosty ze sportovního prostředí nalezneš na YouTube, Spotify a platformách Google a Apple. Tak jaké máte vy cíle? Nejvyšší, co je... Tak pro mě největší cíl je radost, když vidím, že ten kluk se prostě zlepšuje. Jednoznačně. Jo, jednoznačně, ještě třeba snažím se ty kluky, ty starší, třeba od těch 20 nebo starší, ty, co mám na tom programu, tak jsem jim dal různý, protože každý řekne, já chci ven, tohle, jo, spousta, jako ambice, samozřejmě, jo, tak jsem, jak mám ten program, tak jsem se tomu rušloval, a říkám, tyjo, co bych mohl udělat, prostě, jako abych je popohnal trošku, abych je nutil prostě pracovat víc a víc, tak ten program dokáže prostě vyhodnotit ty čísla, jo, a takhle jsem dal prostě 4 sloupce. Dal jsem toho klučinu, třeba plácnu, dám top hráčů 6 český ligy na ten post, pak jsem si dal třeba nějakou mezicestu, a nevím, Holandsko, plácnu, a pak třeba ty top hráče, jo, a porovnání, jo, třeba defenziva, ten má tolik, a podívej se, kolik má ten top, jo, a říkám, hele, pojď, budeme to dělat každý 4 roku, jo, začali jsme tady, třeba ty máš 50% úspěšnost brání na zemi, jo, a podíváme se na 4 roku, jo, co jsme udělali, no, a pak je třeba, hele, 55, super, jo, jdeme dál, jo, dostane se na 60, 65, a tímhle se snažím třeba motivovat, jo, kdo chce, tak na tom pracuje, samozřejmě, jo, tam se dá spousta věcí z toho vytáhnout, jo, tam jde třeba, hele, křídlo, nechodíš prostě jeden na jedna, jo, proč nechodíš jeden na jedna, jo, nebo nevytváříš šance, proč, jo, nedáváš góly, proč, jo, a tam třeba pak zjistíte, nedává góly, no a zjistíte, že tam je třeba věc, že on se za zápas dostane do 16 0,7krát, jo, tak jak pak se dá góly, říkám, tak to buď musíš mít celu z 25 nebo z 30 a trefovat to tam, jo, a nebo musíš být naběhaný, abych v tom vápně byl třeba 3krát za zápas s tím balonem, jo, dotyky ve vápně. Jo, a pak máš větší šanci, samozřejmě. Že se tam podrazí k tobě, jasný. Přesně tak. A pak taky třeba ten brání, máš 55 na zemi, to je málo, jo, podívej se tady venku, ty máš třeba 68, jo, a to je anglická liga, a tohle je česká liga, takže jestli ty chceš mít český, tak musí mít 70, jo, takže tímhletím, a vyhodnocujeme vždycky třeba s těma klukama, po čtvrt, můžete po 3 zápasech, po 5, jo, ale spíš jako po nějakých 15, po 4 roce si k tomu sedneme, takový naposílám, hele, tady dobrý, jo, tohle potřebujeme, tohle bych chtěl zlepšit. Takže si myslím, že tohle je super pomůcka, jako, a ty kluci, když chtějí, tak když to vezmou, tak se na tom pracovat. A co peníze? Kazí charakter fotbalovej? Jak to je? Tak určitě to někým zamává, jako, to je jasný, jo, ale... Asi s tím tak jak nějak... to je udržet právě ty hráči, když dostávají první profesionální smlouvy, jak těžký je udržet, ať na sobě právě dál pracují. Tak od toho právě jsme tady jako i my, jako aby jsme mu to poradili, aby on nešel s nějakou cestou, aby se z toho nezbláznil, ale
tohle, já si chci koupit první pata, já si koupím Mercedes a jo, tak... Je to tak, bývá no to určitě, tak? No jako, určitě, tak jsou, tak, jsou takový případy, jo, tak jako... Takže od toho jako poradit mu určitě v tomhle tom. Jo, hele, bylo by dobrý takhle, takhle, jo, spíš, jo, tak si koup radši tohle, jo, ať nejsiš moc na... Jo, že jako právě, třeba ten, právě knížka Zlatan Ibrovič, Mino Rajola, no a 18 let, Zlatan Ibrovič, tohle, a jak sam strdám, no a Zlatan Ibrovič si koupil Ferrari, no a zjistil, že druhý den nemá co jíst, jako. Tenkrát si myslím, že si pustil od Maxwella, jeho největší kamarád, pak spolu pětkrát přistoupili, aby měl vůbec co jíst. No a právě zavolal tomu Minovi, že by ho chtěl, jak se s ním sešel, jo, říká, jo, ok, ok, ale prodáš tady to Ferrari prostě, jo, budeš normální život, tady si koupíš nějakého Fiata, jo, až prostě to, tak si pak teprve, až budeš nějaká ta hvězda, tak si to koup, ale ne teďka 18. No to je dobrý, dobrá knížka, jako. A tam on mu to jakoby takhle jako vysvětlil, no. Takže tak, takhle taky od toho, jakoby my jsme jim to vysvětlili, no. Určitě a pomohli s tím, no. Vidíme, hele, tyho, má vyplatu a tohle, tohle, jako. A co vás na té práci nejvíc baví? Co, jak vás baví? Tak miluji, já prostě fotbal, jako já bych na ně koukal prostě 24 hodin denně, furt. Takže furt bych prostě na tom hřišti koukat, pomáhat těm klukům, radit jim, tohle. Takže určitě prostě sledování zápasu, i ty statistiky, mě hrozně baví se v tom prostě šťourat, jo. Nebo tady ty, vytahávat ty věci, ty videa, jo, takže všechno tak jakoby různě. Hmm. Co třeba Transfermarkt? Pracují s tím hráči, koukají na to, jaký mají hodnoty, anebo jestli tam jsou vůbec relevantní data? Jo, tak to nevím, jestli to sledujou, jako já to tak nějak jako sleduju, ale myslím, že oni to asi nějak moc neřešejí, ty kluci, tady ten Transfermarkt, jo. Řekl, se řešilo, že Sima byl tenkrát ten nejvyhledávanější jméno. No, tam. No, to byl, no. Tak a máte ho třeba v těch, ve vašich programech Simu, jo, a jak vychází? Určitě, jak je na tom? Určitě. Je to hráč pro anglickou ligu? Simu tam zatím nemám, protože ten přišel až to, tak jsem si, teď se tam někomu hodím, k nějakému křídlu do české ligy, docela jsem na to zvedal, ale dostal jsem se i k fitness datům a on má prostě neuvěřitelné čísla v té maximální rychlosti. Jo? On naběhá x metrů víc než ostatní hráči v té rychlosti, prostě na nějakých prostě 32, jo? A je to... A tohle už ty, třeba vím, jsem četl nějaký článek, že Arsenal nechce hráče, že si nevezme hráče, který nemá maximální rychlost 32 a níž. Aha. Jo, jo, ale... Arsenal by potřeba jeden... úplně jiný tým, ale... No, že třeba jeden z mála, kdo to nemá na 30, je Harry Kane, jenže ten je na standardním tým zakončení, takže jako, samozřejmě jsou takovýhle výjimky, jo, ale hodně ten fotbal za těch posledních 5 let se strašně posunul na tady ty čísla jako fyzický, jako kdokoliv naběhá v tomhle tom, kdokoliv naběhá v tomhle pásmu, v téhle rychlosti, hodně se to posunulo, za těch 5 let to udělal strašný skok, strašný jako. A ten Sima je v tomhle tom, si myslím, jeden z nejlepších právě těch lize, v té lize, v těch číslech. No, co třeba Tomáš Souček ještě, jak ten musel mít taky fantastický čísla, co udělal. Neuvěřitelný, on má snad nejvíc jakoby vzdušných soubojů, tenkrát jsem viděl to dvě kola zpátky, anglická liga, to bylo takový srandovní, a byly tam vyhraný stůbe vzduch, jakoby ve vzduchu lavičky, ne, a byly tam třetí pásnu, Aston Villa 15, druhý Everton 16, a pak ne West Ham, ale Tomáš Souček 17, za jedno kolo. No, jako pro mě neuvěřitelné, já ten West Ham, třeba z těch 38 zápasů jsem dělal třeba 25, jo, a když ne, tak to pustím ještě zpětně třeba v neděli nebo v pondělí, jo, a ten prostě, ten vybojuje balón na půlce, hodí to do liney, jo, a ten first si to přisune a on centruje a on tam zase ten Souček, nebo zase dozadu, jo, a on zase a už je zadu, zase odloď, jako má neuvěřitelný procent tady v tom a právě má tady to super číslo, ty dotyky v té 16. Jo, proto dává tady gólu. Proto on dal 10 gólu. On má víc gólu než Sterling z Manchester City, křídlo, jo, který stojí 100 milionů euro. Jo, a on má 10 gólu, protože prostě má, myslím, že jsem se na to koukal, on má třeba 3,5 dotyků ve vápně. Jo, což je neuvěřitelné číslo na defenzivního záložníka. 10 gólů vize. No. To je. Jo, a ještě když jsme u toho, tak i ten hrozně pro mě, aby ho řadil třeba mezi 3 nejlepší beky v tuhle sezónu, je Coufal. Jo? Co se týče defenzivy, jako proto šel taky do toho West Hamu, protože on měl v české lize 70% defenzivní, jo?
že prostě pro něj nejpřesně nejde. A říkám, jednou jsem se koukal na nějaký zápas a říkám, jediný ten, co ho podle mě vykoupal, byl trošku první zápas Marcus Rashford, jo, tak ten ho trošku tam trošku to, ale to byl snad jediný zápas. A pak jak se on furt zlepšoval, říkám, kurňa, to není lepší, to není možný, jako jak může být takhle. A jak jsem pak jednou sledoval, to hrál tenkrát na Sona, to ten Hemem hráli. A říkám, proč, v čem je tak dobrý, jako proč přes něj nepřejdou. A pak jsem jako se jenom zaměřil, koukal jsem na něj a on má výbornou věc, že když ten balon se třeba přelejval a ten záložník už třeba naváděl ten balon, že to dá třeba tomu Sonovi nebo tomu křídovi, co není. A on už byl prostě tak postavený, jako by nastavený na to, že ten záložník si už to vyhodně, že řekne, tyjo, to už prostě není takový komfortní balon pro něj, že to radši seknu, ale to na druhou, anebo když mu to dá, takže on už je tak nastavený, že je hned u něj prostě. A je ho těžký, strašně těžký obcházet. A on třeba v té Slávě neměl takový čísla, měl výborný dozadu, což má i tady, to potvrzuje. A v té Anglii za ten rok udělal neuvěřitelný pokrok směrem dopředu. Jo? On má i výborný teďka třeba číslo XA, což je jakoby šance na asistenci. Jo, on měl, já myslím, 6 nebo 7 asistencí, jestli to v Anglii. Myslím, že má. Jo, takže on je třeba mezi druhý, on má víc jak Arnold, jako z Liverpoolu, který byl minulý rok úplně odstřelený. Jo, on má podle mě víc, a nevím, jestli někdo má víc. Jo, já si myslím, že Cresswell na druhé straně má vůbec. Cresswell, jenže ten má výhodu v tom, že on kope standardky, když to Coufal nekope. A Cresswell kope rohy, standardky z hlouby pole a tak. Jediný, co ještě nemá, ten Coufal, že nedává góly, jo, ale měl tam. Spoustu zápasů měl smůlu, jako, že měl šance a nepadlo mu tam. No, ale myslím si, že tu sezonu mohl mít klidně skončit na 3+6, což jako na první sezonu vezl mu klobouk dolů. Jako. Jaký jiný hráči by měli na to se prosadit v Premier League z český? Za mě měl hrozně našlápnutou a měl hroznou smůlu teďka ten Lukáš Provod. Ten si myslí, že s jeho taky fyzickým fondem a v tom, jak šel nahoru poslední sezonu, tak pro mě to byl hráč jako ven, určitě. Ten Abdullah Sima je taky zajímavý, pro mě křídlo, rychlej, jeden na jednoho, tah, neuvěřitelný, ale ještě v některých zápasech bylo vidět, že byl takový jakoby syrovej, že některé věci jako nedotáhnou úplně do konce, ale obrovský potenciál, je mu 19, takže jako... Když to zakončení. Bude, jasný, jo, když se s ním bude pracovat, on mě říká Jindra, nebo jsem čel, že je hrozně učinlivý, takže on když tam přijde tak, a bude se učit, tak bude lepší a lepší, takže ten... Co Stanču třeba, Niko, má na to? No, tam si myslím, že už asi ne, že to už asi jakoby není na top klub někam, no. Stanču, no. Kuchta. Kuchta taky zajímavý, velice zajímavý. Mě připomíná jako, samozřejmě to už jako velký porovnání, jo, jakoby práci pro ten tým, když řeknu Chelsea, Timo Werner, jo, každý na ně nedává góly tohle, ale on spousta lidí nevidí, co udělá pro tu obranu. On nenechá prostě jako třeba Jimmy Vardy. On nenechá odpočinout, jo, ty obránce. Takže roztrhá to, udělá tam ty díry pro ty další hráči, jako pro ten tým. To samý dělá ten Kuchta. On je prostě nepříjemný. To je, já bych stoper, tak na takovýhle klub prostě nechci hrát. Ten tě pokope, ještě ti vy to, jo. Prostě na takovýhle kluka nechceš hrát. A ještě u něj seš prostě jako stoper, musíš být furt ve středu. Furt tam si prostě neodechneš. To je to samý ten Timo Werner, to je to samý Jamie Vardy. Jo, je to samozřejmě velký přirovnání, ale jako porovnám anglická liga, oni dva a on tady čeká. A ten si myslím taky jako, že je zajímavý jako někam ven, no. Tak uvidíme. Jo, no. Já moc děkuju za to, že jste si udělal čas do TVT Sport podcastu. Já taky děkuju za pozvání. A přeju vám, ať se vám vydaří nějaký velký přestup nějakým vašim hráčům. Děkujem, budem na to pracovat. Tak tohle byl Zdeněk Šmejkal, sportovní fotbalový agent.